Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Vimlar a vítejte u další epizody ze hry Mafie 2. Dneska jsme se podívali do věznice, ale nechce se nám tady být, teda vůbec. Odemčena nová grafika. Hele, Hezoune, no teď tam nejde. Nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Ale prdlajs. Za mnou. Já bych rád, ale ono to moc rychle nejde, kamaráde, víš? Tyjo. Dělej, kousni mě, ne? Dělej. Ha? Srap. Držte huby, debilové, jestli víte, co je pro vás dobrý. Takže my jdeme asi spát, že jo? No jo. Myš? Ta by tady neměla co dělat, ne? Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. Ach jo. O 3 dny později. Co? Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. To ne, no. To teda ne. Zvlášť v mafii. Bude jakékoliv násilí znamenat, že všichni zúčastnění půjdou na samotku a budou jim hrozit další disciplinární tresty. Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat? Zmizni. Hledám Lea Galante. Táhni do hajzlu. Okej. Leo Galant, jo, ten je ještě někde. Hledám Lea Galante. O tom jsem nikdy neslyšel. Kde bych tady našel Lea Galante? Nemůžu ho najít. Vypadni. A jo, starý děda, furt hraje šachy. Slyšel jsi to o Danovi? Všichni kuchyňští do kuchyně. Začíná vám šichta. Hraje šachy, jo. Nebo mám mimo někde. Ten mi dá hrozně do držky. Já tě znám. Ty seš ten skurvený Talian, co byl s Barbarou v klenotnictví. V týhle pekelní díře jsem kvůli tobě. Skončil jsi za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. A posraďte se, ty talianská svině, abych se ti mohl pořádně odděčit. Prej ne. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? Nakopej mu prvou! Ty máčky mu mozek z zadky! Tak pojď ty přerostlej demente. Já nakopej tomu tady a vypadá. Tohle bude snažší, než ti jsem rval brambory tvý mámě do prdel. No! Zabij ho! Au! Ustup! Jo. Slyšíš mě? Vypadněte! Oba dva jdou do díry, super. Takže kdo vyhrál, já nebo on? Můžete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Co do mě kopeš, ty hajzle? Zásnout! Drzej. O'Neill mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Tak jo, já nevím, ale dobře. A 2 dny později.
Mám rozbitou hlavu. Jak dlouho ho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. To jsme my. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuju se Leo Galante. Prý jsi se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prý byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neila. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neilovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. To zní dobře. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle navíc se nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. Tak, dobrý. Takže... Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. Na něj, Pepe! Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! Je dobrý. No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Pěkně, chlapče. Pěkně. Ještě dva, ještě jednou, Vito. To muselo bolet. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi, to by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. No, máme protiútok. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzeran Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a... Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. Seznam se s ostatními. Hej, jak to jde? Jak to jde, Vito? Já jsem Sal. Dalších 20. Dobrá práce v ringu. Jo, dobrý, dík. Chceš si trochu zaboxovat? Jo, to ne, jo. Ne, že by o něco šlo, ale radši dělám něco jiného, než se nechat rozbíjet držku. Řekni Alovi. Jo, dobře, dík. Je tak dál. Jak se máš? Jmenuji se Vito. Jo, já vím. Jsem Al. Rád tě poznávám. No ta, další. Nechceš si zaboxovat? Jo, proč ne? Cvičný, jo. Tak jo, jdeme na to. Fajn, ber to s klidem, jo. Nejsem profík jako ty nebo Pepe. Profík. Tak jo, jdem na to. Je tak dál. No ta, dalších 20. Chceš pokračovat? Tak jo, jdeme na to. Chci pokračovat. Chci ti pořádně rozbít hubu. Tak jo, jdem na to. No ta, dalších 20. Chceš pokračovat? To by zatím možná stačilo. Fajn, jak chceš. Winston nabízí kurz 2:1 proti Pepemu.
Kdyby Pepe nebyl kámoš, vzal bych to. O'Neill je skurvená bestie. No tak, dalších dva... Ne, to bylo... Dávej bacha, kam jdeš, kvajzo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Wu. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Wu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Wu, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Žlutáci jsou rychlí malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Tak jo. Hele, dostane mi to koláček štěstí, až toho Číňana sežere k snídaní. Oh. To jsi se mi rozcvičil teda. Zmlaď ho, rychle ho zmlaď. Tak jau. Kopni do něj, kopni ho do hlavy, takhle, dej mu. Aj, aj, měl víc cvičit. Au. Na. Zabij ho, pěstí do zubu, kolenem do boku, levačkou do krku, umlaď ho k smrti, bij ho. Bráním se, bráním se, bráním se, bráním se. Jeho mistr se bude zlobit. No. Poukni ho, poukni. No. Do zubu ho bij. Jak to vzal o tu stěnu? To by se nestalo, kdyby použil styl tygra. Mimochodem, vyhrál jsem. O týden? Ježíš Maria, tam to utíká teda hodně rychle. Já nechci jinam. Jo, oni jsou prohlídky. Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Do práce. Jdeme rozbíjet kameny? Nebo co jdem dělat? Juj. Skoro hasičák. Velký hasičák. To je další. Co to tady máme? Hele, tady Vito má den volna. Díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Má den volna. Budeme ještě trénovat? Tak trochu. Uvidíš. A jdeme do prádelny. Rozbije nám hubu. Ne, tak ne. Šmaria. A? Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od černých hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak pojď. No tak jo. Jdeme zmlátit černý huby. Uhni, Pepe. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Neboj. Hele, mese, skoro je mi toho bílýho hubeňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připravený prohrát i spodáry. Stará bába dělej, by pojď, mě opražila víc. Dělej, pojď, ne. Spí při práci, jako vždycky. Kdo tohodle učil bojovat? Nejseš tak špatnej, co? Hele, teď ti to. Chytni ho a do... Tak jo, chlapče, teď ho k knockoutu. Tady chcípne. Nechcípne, on ví, jak bojovat. Pokud někdo nevytáhne bouchačku. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bacha zde! Co tady sakra děláte? Vy si tady snad hodíte navzájem péra! Pojď sem, Skeleto, máš návštěvu! Ježišmarja, to je drsný jako svině tohle. Hej. To bude určitě, jo. Ahoj, Frankie. Vítu.
Hej, Franky. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuju. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak jsi tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dar. Vito. Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Vypadá to, že už budu muset jít. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. Ahoj. Tak ahoj. Zase týden. To je furt týden. Tak jdem, Skeleto. Ty hajzly se sami neumejou. Strašně budou chtít rozbít hubu na hajzlech. Už předtím v té prádelně mi chtěli určitě rozbít. Následuj, bachaře. Tak jo. Šla by mu, oni nemají bouchačku. Oni nemají bouchač? Má obušek v ruce. Děkuju. Ahoj. Oh. Dobře, sorry, vole. Zasnout, ne. Tady tohle nebudeš, to je špatně. Takže ty seš nová uklízečka, jo? Pojď za mnou. Pane Bože, to tvoje stývání je to tvůj nejhorší, co je. Hej, sklidněte se už, všichni! Tady to máš, ať se hezky blízkaj a pohni sebou. Tak uklízíme. Dobře, vy jste strašně nekulturní. Tak blízkat se zjevně nebudou. Ještě druhej. Na mě čumí u toho, to je... Oh? Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. On mi to zase... A znovu to umej. Hele, tenhle je ještě špinavý. Vydrhni ho znovu. Nebo co? Ok, jo. Výborný. Fakt výborný. Nejsou na mě vůbec hodný. Ale vůbec. Nebude potřebovat ještě někdo jiný, jakože bych třeba jako odešel už. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům. Páskaže, svíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Ne, oni mě budou chtít být. Oh, moment. Takhle nějak vypadám asi. Jak myslím tenhle ten vepředu. Tenhle. Sprching. No, jako sice úplně nemokné. Ale to vůbec nevadí. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky. Máme tady jednu prácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Oni mě budou chtít...
Mám moc hezký tělo na ní totiž. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrý nebo po zlý. Vyber si. Mám lepší nápad. Divomrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, pomrdej se sám smetáky. Takže to chceš po zlým. Zase budu mlátit někoho. Je čas na zábavu. Mohlo to jít mne. Kurva, to je mač, co? Vstávej, ksichte prasečí. To nedáme čas. Jedna, dva a naschledanou. Jau. Dobrá. Jsi to chtěl? Na, pojď, tak tebe si dám, kamaráde. Na, vemeš druhou o stůl, teda o umyvadlo. Co to? Hej, co se to sakra děje? A kde je Frank? Au. Teď to schytám já, protože oni mě chtěli opíchat. Tak pane, výborně. Však to znáš. Ach, jo. A tohle ti přišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to důležitě. Oh. Ne, doprde. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. No, mně se ale s tebou moc jít nechce, teda. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičině. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Okay. Zom vás, kluku. Ale jemu. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Nazdar, ty tlustý prase. Hej, O'Neill. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. Taky jo. Ahoj. Pojď sem, Mařenko. Znovu si... Buď ticho a radši něco dělej. Tentokrát je... Dělej ne, pojď. Pojď ne. Pojď. Tak to asi nebude fungovat. Ten pěkný pokus, Mařenko. Au. Musím se víc bránit. Máma mě fackovala. To tě fackovala, ale málo, evidentně. Jedna, dva a tři. Kurva, fik, co seš tak rozčílený? Musíš se víc snažit, holčičko. Dobře, už pokračujem. Víc toho. Samozřejmě mohu se jenom furt bránit, ale... Oh, nůž? To je docela ultrasrap jako. No tak. No. Oh. Drž hubu. Naschledanou. Aha. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely.
No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co, Vito? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Klementeho, tím jsem si jistej. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Oho. Pepe, pojď sem a ochutnej. Tak uvidíme, třeba nás dostane pryč, jo. Vzpomínka na Francesca Potenzu. Ou? Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. To je dobrý? Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novém světě. No to teda jako. Au, Joey, hui! Nová grafika, jdi za Joeem. No nic, já si myslím, že bychom tady mohli ukončit, protože jsme úspěšně přežili basu. Já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlídli tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila a uvidíme se samozřejmě u dalších a půjdem k Joeovi. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.